Historie českého zločinu. Díl 139. Žena, která zmizela. Komentuje spisovatel a publicista Emil Hruška. Zdravím, pane Malíku, ráda vás vidím. Dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Chci si uložit 500. Jako každý měsíc, že? Jste pilný vkladatel, to vás chválí. Mám jít k pokladně, nebo to převezmete vy? Nebudu vás přece honit. Od přepážky k přepážce peníze si převezmu, tak. A tady vám připíšu částku do vkladní knížky. No, vidím, že už máte hezky naspořeno. Ale tak. Tak, tady máte vkladní knížku s připsaným vkladem. Vy jste takové naše sluníčko, paní Mařenko. Už jen kvůli vám sem rád chodím. Tak nashledanou. Marie, potřebuji si odskočit, vezmeš za mě pokladnu? Bude to jen půl hodina, musím vyzvednout naší babiléky na tlak a hodit jí je domů. To víš, že to vezmu, však víš, že si důvěřujeme. Klíč od pokladny schovám do stolu. Dík, máš to u mě. Dobrý den, paní Koutková. Zase jdete připsat úroky, že? To jste přesně uhodla, Maruško. Už toho v důchodu moc neuspořím, tak alespoň ty úroky. Ukažte. A jak tak koukám, vy máte starý typ vkladní knížky. Co kdybychom vám to trochu vylepšili? Dám vám výhodnější, kde budete mít úrok místo 2, 3%. To je možný, paní Mrázová. To je teď taková novinka na povzbuzení vkladatelů, víte? Za rok to ve vašem případě udělá hezkých pár set navíc. A ten přepis, není to složitý. Stačí, když zůstatek přepíšeme do té nové knížky a už dnes budete mít o procento víc. Tak, tady ji máte. Děkuju vám. Každá korunka dobrá. No a co s tou starou knížkou? Ta tím pádem neplatí. Jestli chcete, zlikviduju ji bezpečně tady u nás. Aby nějaké všetečné oči neviděli, co máte naspořeno. To budete hodná. Tak naschledanou. Mějte se pěkně a pozdravujte manžela. A je to další úlovek. Teď rychle, abych stihla pokladnu. Paní Kohoutková k dnešnímu dni vybírá 2000. Zapsat do vkladní knížky a pokladního listu. A z pokladny se stěhují penízky hezky k Marušce. 20 stoveček. Staré vkladní knížky jsou skvělá věc. Tak, ještě zamknout. Píše se rok 1966 a je to 5 let, co vedoucí pobočky Československé státní spořitelny v Domažlicích, Marie Mrázová, začala fingovat vklady a výběry klientů této pobočky. Všemi oblíbená pracovnice razila zásadu, všichni si důvěřujeme. A tak často proti předpisům odbavovala u přepážek vkladatele, ale současně měla přístup k pokladně, když se pokladní vzdálila. Za léta této oboustranné důvěry účetně nikdy nevzniklo manko, hotovost pokladně souhlasila a Mrázovou vyhotovené doklady měly všechny náležitosti. Ve spořitelně často trávila večery po zavírací době, aby mohla nerušeně pracovat na tajném účetnictví, které střežila pod zámkem ve svém pracovním stole. Na desítkách takzvaně zrušených vkladních knížek přibývaly zápisy o vkladech či výběrech, které souhlasily s fingovanými doklady. Částky, které nebyly proúčtovány ve finančních denících, si nechávala pro sebe. Rafinovanost, s jakou vše prováděla, oklamala nejen spolupracovníky, ale také četné finanční kontroly. Únor 1966, návrat z Luhačovic, měsíc léčebného pobytu. Ale vyplatilo se to. Ledviny nebolí, je mi líp. Jen ten věčný strach, daň za to všechno. Strach, jestli se na pobočce něco neprovalí. Ale za ty roky se neprovalilo nikdy nic. Když vcházím do práce, zkoumavě hledím. Ale vládne to pohoda, je to dokonalé. Jsi prostě dobrá, Marie Mrázová. Dobrý den, Maruško. Tak jak se směla v Luhačovicích? Pěkné to bylo, ale už se mi po vás stýskalo. Je něco nového? Ani ne. Ale
Dostali jsme minulý týden tohle rozhodnutí z podnikového ředitelství. Čti. V rámci zefektivnění provozu vedení státní spořitelny rozhodlo, že dojde k omezení provozu menších poboček a převedení finanční administrativy na krajské centrály. Malé pobočky budou pak sloužit jen jako přepážky pro vkladatele. Této organizační změně budou předcházet finanční kontrolní uzávěrky na všech provozovnách. No, to je strašné. Já nevím. Myslela jsem, že to bude pohoda. Alespoň budeš mít čas na vkladatele. Tak to je konec. Za pár dní je to kontrola, to nemůže projít. Večer sem musím naposled. A pak už nebude nic. Ahoj, mami. To je fajn, že jsi zpátky. Daníkovi a Jitušce se už po babičce stýskalo. Dáš si taky kafe, jdu si udělat. Jo, udělej mi. Hlavně na sobě nedat nic znát. Nikdo nesmí nic tušit. Taky se mi stýskalo, Maruš. Jsem ráda, že vás vidím všechny. To víš, ten můj morous doma, s tím si nic neužiju. Jen dát Maruši někam ten dopis, aby ho našla až za pár dní. Jo, sem, do krabičky, kam dává účty za inkaso. To přijde až za 10 dní. Tak. Tady je kávička. Není ti něco, mami? Ale jsem jen trochu unavená, děvče moje. Nahromadilo se toho dost v práci. A večer tam zase musím. Že už si nedáš pokoj. No, já budu muset jít. Mami, a co to kafe? Léta jsem tohle dávala dohromady. Staré a nezrušené vkladní knížky, tajné účetnictví. Škoda, že nikdo nepozná, jak to bylo geniální. Jaká kouzla se dají dělat s kolonkami, má dáti, dal. Léta nikdo nic nepoznal. Tady hoří moje láska, moje čísílka, moje peníze, které z toho ještě mohly být. Pavlátová? Dobrý den, tady Soukalová ze spořitelny. Dobrý den. Prosím vás, nevíte, co je s maminkou? Dneska nepřišla do práce. O ničem nevím. Volala jste k ní domů? Třeba něco ví táta. Mluvila jsem s ním. Ale přišla večer jako obvykle do kanceláře, ale vypadá to, že už se nevrátila. Prostě zmizela. Ježišmarja, snad se jí nic nestalo. Paní Soukalová, zkusím obvolat pár známých a nemocnice. Když něco zjistím, dám vědět. Marie Mrázová zmizela náhle v noci ze 4. na 5. březen roku 1966. V zápětí přišla na pobočku hloubková kontrola centrály. Po porovnání všech účetních dokladů bylo zjištěno, že za poslední pololetí chybí v pokladně 84 tisíc korun. Za tuto částku se tehdy dala pořídit třeba 2 až 3 osobní auta. Pro všechny to byl šok, protože do té doby vnímali Marii Mrázovou jako spolehlivou a příkladnou pracovnici. Mnozí se domnívali, že spáchala sebevraždu a že je jen otázkou času, kdy bude nalezeno její tělo. Ale překvapením, jak brzy zjistíme, neměl být konec. Další kontroly zjistily, že za posledních 5 let zmizelo z domažlické pobočky státní spořitelny 756 tisíc korun. Možná i víc, ale starší doklady už byly skartovány. Případu se ujal tým kriminalistů pod vedením kapitána Václava Kozy ze Správy veřejné bezpečnosti v Plzni. Už mám připravenou pátračku, Jirko. Škoda, že máme jen fotografii Mrázové starou 10 let. Dál je třeba prověřit všechny příbuzné a známé, jestli se nezdržuje u nich. Už jsme s tím začali, ale zatím nic. Je otázka, jestli Mrázová ještě žije. A druhá otázka, kde jsou ty 100 000, které nakradla? Nikdo si nevšiml, že by nějak víc nakupovala. Všechno, co pořizovala sobě i dceři, odpovídá platu ve výši 1400 korun, který měla ve spořitelně. A na nábytek pro dceru si před 2 roky vzala půjčku.
Třeba má účet ve spořitelně. No, zní to jako vtip, ale i tohle jsme prověřili. Nemá. A manžel ani dcera podle všeho o podvodech Mrázové nevěděli. Nebo má ty peníze u sebe a míří někam za hranice. No, představa korpulentní ženské před důchodem, jak se dvěma nákupními kabelami a 750 tisíci korun prchá přes hranice a míří do devizové ciziny, je poněkud úsměvná. Ne, ne. Pokud Mrázová žije, pak se nejspíš ukrývá někde na území republiky. Ale ty peníze u sebe mít může. Bezpečnost, poručík Matyáš. Máme povolení k domovní prohlídce, paní Pavlátová. Dost toho, že máma zmizela a že se o ní říkají tak strašné věci a ještě tohle. No pojďte dál, co mám s váma dělat. A předem upozorňuji, že tady žádný statisíce nenajdete. Bez komentáře. Tak, tady nic. Tady nemáte co najít. Víte, jak mi je? Mám o mámu strach. A navíc si na mě ukazuje půlka domažlic, že jsem dcera té podvodnice. Chápu, že je to těžké. Tohle je matčin šicí stroj? Jo. Klíček od něj je tady v šuplíku. Tak. Tady něco je? Nějaká pohlednice? Ukažte. Srdečné pozdravy posílá Olga H. Je to posílané před 2 měsíci z Martina. To bude asi známá z lázní. Matka se o ní zmiňovala. Ani jsem nevěděla, že to tu má. Sakra. Tohle jsem nevěděla. Ostatní dopisy a hlavně to psaní od mámy jsem naštěstí objevila už před týdnem a všechno zlikvidovala. Ale když jsem ten dopis našla, to byl šok. Milá Maruš, až tento dopis najdeš, budu pryč. Brzy se dozvíš, proč utíkám. Jsem bezdomová a pokusím se přežívat někde v ústraní. Nehledej mne a tento dopis znič. Až to bude možné, ozvu se, máma. Pohlednice ukrytá v šicím stroji byla po 2 měsících od vyhlášení pátrání zatím jediná stopa, která přivedla kriminalisty za Olgou Hamalovou. S tou se poznala Marie Mrázová v lázních. Ukázalo se, že u ní Mrázová týden po svém odchodu z domova skutečně byla. Olinko, kdybys věděla, co se stalo. Jsem v situaci, kdy nemohu domů. Utíkám před manželem. On mě pronásleduje. Nemohla bych u tebe pár dnů přespat, než si něco najdu. Marinka, nevím. Musela bych se dohodnout s mužem. Máte tady fajn sousedy, ne? Sousedovia? Hej, tu na vedla bývá učitel so ženou a naproti dajaký policajt, čak pozeráš. Tak to je to tu každou chvíli. Aha, víš co, nebudu tě obtěžovat, něco si najdu. Ubytovat se proti policajtovi ani nápad. Musím pryč. První týdny po útěku jsou nejtěžší. Ale historka s pronásledujícím násilným manželem funguje. Vždycky se najde někdo, kdo poskytne na pár týdnů přístřeší. Ale jak dlouho se to dá vydržet? Jste paní Marie Pavlátová? Ano. Nesu vám vzkaz od maminky. Tohle vám mám dát. Ten lístek je po půl roce od zmizení první známka života mojí mámy. Hledej pro mě bydlení. Čekám 18. října v 15 hodin. Pardubice u divadla. Ten lístek znič. Máma mne nepřestává šokovat. Dřív nenápadná úřednice, teď půl roku na útěku jako nějaká mafiánka. Divadlo. Kde je tu sakra divadlo? Tady. Maruš. Mami. Mami, ježiš, ty jsi zhubla. Mami, já už myslela, maminečko, že snad ani nejsi naživu. Musíme rychle pryč. Pojď do auta, všechno si řekneme cestou.
Kde jsi byla, mami? Myslím na tebe každý den. To je dlouhé vypravování. Jsem jak psanec. Utíkám z místa na místo. Občas u někoho na bytě, občas v hotelu. Ale to je nebezpečný. Většinou chtějí občanku a už mi docházejí peníze. Měla jsem sebou jen 16 000. Proč u sebe nemáš víc, když tě hledají kvůli 100 000? A to se neptej. Kam jedeme? Sehnala jsem ti bydlení v Lišicích. Je to dům manžela mé spolužačky. U lesa hájovna. Řekla jsem jim, že se potřebuješ zotavit a že jsi moje teta. Marie Horáková, tak mi říkej. A nech mluvit mne, až tam přijedeme. Dobrý den, Horáková. Je to od vás laskavé. Dobrý den. Vaše neteř mi říkala o vašich problémech. Snad se u nás zotavíte. Další štace. Kolikátá už? Poprvé musela pomoci dcera. Už mi docházejí síly po půl roce ukrývání a peníze. Lišice jsou krásné místo, jenže nechce mne tu tchán paní králové. Prý má pochyby, kdo vlastně jsem. Dcera se jednou spletla a řekla mi, mami, to je nebezpečné. Domluvila jsem vám ubytování u mého bratrance v Žíželicích. A zase jinam. Zpřátelila jsem se s pár ženami. Vyměňujeme si vzory na pletení svetrů a recepty na pečení. Přezdívají mi tu hodná paní Mařenka. Pomáhám v domácnosti, doučuju děti jako vlastní babička. Jenže i tady to po půl roce končí. To víte, bude léto a oni čekají letní hosty. Ti jim za ubytování platí. Další stěhování, Strmilov a malý Jeníkov. Už se mi tam místa lidé na nich pletou. Je to 2 roky, co se skrývám. Nemůžu k lékaři a musím se vyvarovat všech situací, kdyby po mně někdo žádal občanský průkaz. Občas se mi daří zapomenout na realitu, ale strach z prozrazení je tu ve dne i v noci. Paní Horáková. Jo, tak vy jste Horáková. Pozor, někdo klepe. Mami, utíkej. Nejsem tvoje máma, jsem Horáková. Kde pak? Ty seš Mrázová, já tě znám přece. Mrázová. Horáková. Mrázová. Zahajuji poradu hlavní správy veřejné bezpečnosti, která má za cíl zintenzivnit pátrání po Marii Mrázové, která zmizela před 2 roky. Zdálo se, že je jen otázkou času, kdy bude dopadena, ale stále jsme se nepohnuli dál, soudruzi. Je pravděpodobné, že se tato žena stále ukrývá na území republiky. Našim občanům se zdá nepochopitelné, že ani starou bábu, jak říkají, nejsme z toho vypátrat. Mají pravdu? Starý báby se hledají hůř než recidivisti, to by si měli občané uvědomit. Jak je vidět, něco na tom je. Naposledy byla Mrázová viděna předloni v půli března na Slovensku v Martině a v Bratislavě. Další stopy nemáme. Dnes už 56letá Marie Mrázová má výhodu. Jako starší žena je nenápadná. Je sociálně zdatná a zakrátko splyne se svým okolím. Zítra bude zveřejněno ve sdělovacích prostředcích další pátrání s fotografií Mrázové. Snímek je bohužel 12 let starý. Vzhledem k tomu, že se hledaná osoba může zdržovat kdekoliv v republice, je třeba, aby byly v pohotovosti všechny útvary veřejné bezpečnosti. Nelze podcenit jakékoliv oznámení. Za plnění a provádění úkolů jsou v rámci tohoto pátrání odpovědní náčelníci všech stupňů. Ani výzvy z 23. ledna 1968 neměly žádné výsledky. Marie Mrázová jakoby neexistovala. Kriminalisté připouštěli, že mohla zemřít nebo odejít za hranice. Nahrávala tomu i politická situace v srpnu 1968. Při zmatcích s okupačními vojsky na každém rohu se jedna ženská hledá ještě hůř. Navíc přes hranice po srpnu přecházely celkem volně 10 000 československých emigrantů, mezi kterými by se jedna v úvozovkách stará bába snadno ztratila. Pátrání po Mrázové šlo znovu do ztracena.
Uplynuly další 3 roky. Přece ta ženská musí někde být. Živá nebo mrtvá. Tady je krásně, viď, Maruško? Je. A taky se mi dost ulevilo, Boženko. Hlavně proto, že jsem ti to všechno řekla. Jsi kromě mé dcery jediný člověk, který ví, kdo skutečně jsem. Vždycky musím mít v záloze další místo, kam bych mohla odejít, když nastane čas. Když pobyt někde začíná být nebezpečný, s tím bys mi mohla pomoci. Jenže je problém, že už nemám hotovost, abych mohla platit. Ty? Ty, kterou honí 6. rok policajti, protože sebrala 750 000 a že nemáš peníze? Prostě nemám. Na to se mě neptej. Naopak, půjčuji si od dcery. Je jasné, že jsme jako příslušníci veřejné bezpečnosti selhali. Mrázová pořád uniká a pokud žije, je jí už 60. Poslední pokus. 6 let ode dne, kdy zmizela, je vyhlášeno další pátrání. Tentokrát uveřejňujeme výzvu i v zemědělských novinách, protože je pravděpodobné, že se Mrázová skrývá v menších obcích. A 3 dny poté... Hlavní zpráva veřejné bezpečnosti, kapitán Koza. Dobrý den, tady Josef Valineček. Volám kvůli té výzvě v zemědělkách. Jak hledáte tu ženskou, tu Mrázovou? Ano, vy máte nějakou informaci? Asi jo, poznal jsem ji podle fotky. Ona u mě bydlela, v Cítově. Jenže mi řekla, že se jmenuje Jelínková, Marie. Já nic netušil, víte? Ona se tu se všema kamarádila, nejvíc s mojí tetou. Vůbec mě nenapadlo. Pane Valinečku, zadržte, okamžitě jedeme za vámi. Nadiktujete mi adresu, ano? Víte, já jsem svobodnej. Dělám v Cítově VZD a ona tu u mě bydlela. Přivezla jí sem autem moje sestřenice z Karlových Varů. A byla s nima ještě dcera tý Jelínkový. Prý je po operaci žlučníku a potřebuje se zotavit. Nabídli mi 100 za měsíc. No ale ona, Marie, byla pracant. Prala, nakupovala, vařila, starala se o nemocnou tetu. Tak jsem pak od ní žádný peníze nechtěl. Naopak jsem jí dával na domácnost. Mm-hmm. A kdy se k vám nastěhovala? V listopadu v 69. Všem bylo divný, že nespěchá domů, ale tvrdila... Nemám kam, Jozívku. Manžel si našel jinou a má jí v našem bytě nakvartírovanou. Jak dlouho u vás byla? Do loňského léta. Ona byla taková lekavá. Bála se cizích a tehdy jsem nevěděl proč. Jednou později večer někdo zaklepal na okno. Ježíš Maria, co se děje? Nevím, jdu se podívat. To už si pro mě dal, musím pryč, hned pryč. Najednou slyším psa ze dvora, tak tam běžím. Marie leží na zemi a náš Felix nad ní. Vyrval jí z lýtka kus masa. Vylekala ho, jak utíkala. Kdo to byl? Řidič záchranky hledal cestu za pacientem. Čeho se bojíš? Jo, nezlob se. Mám nervy na pochodu. Z toho všeho. Manžela, tak. Chtěl jsem jí odvést na středisko s tou nohou, ale odmítla. Sama si to ovázala, ale rána jí zhnisala. Ani pak nechtěla k doktorovi. A léčila si to starým penicilínem, který našla u mě v kredenci. No a za pár dní zmizela. Beze slova. Už jsem ji nikdy neviděl. Jenom letos v květnu mi od ní přišla pohlednice. Máte ji? Jo, tady v šupleti. Posílala to z Prahy. Ukažte. Milý Jozívku, omlouvám se za tak náhlý odjezd. To víš, rodinné problémy. Často na tebe myslím, Marie. Ale to není její písmo, pane Valinečku. Budu si muset tu pohlednici vypůjčit. Pro mě, za mě, klidně si ji nechte. Písmo na pohlednici patřilo dceři Marii Mrázové.
Ta po celou dobu popírala, že by byla s matkou v kontaktu, ale když jí kriminalisté pohlednici ukázali, řekla. Tak už to všechno víte. Další ukrývání matky je zbytečné. Jeďte si pro ní. Je ve Frýdku místku. Spadla klec. Ale po letech ukrývání a strachu je to nakonec úleva. Představa, že nebudu muset někam dál a že naopak nebudu smět nikam, se mi docela zamlouvá. Jsem tak unavená. Marie Mrázová byla zatčena 12. února 1972 ve Frýdku místku. Tak skončil až neuvěřitelný případ, v němž starší žena téměř 6 let úspěšně unikala před speciálními týmy příslušníků veřejné bezpečnosti. V červnu roku 1972 uložil plzeňský soud Mrázové trest odnětí svobody na 12 let. Marie i její matka u soudu odmítli vypovídat. Proto nebylo shromážděno dost důkazů a trestní stíhání dcery Marie Pavlátové bylo zastaveno. A co se stalo s penězi, které Mrázová léta systematicky vykrádala? Tvrdila, že vše utratila, ale všichni věděli, že je to nemožné. 760 000 korun zmizelo neznámo kde.